Hezký den, začínají ostravské minuty. Vánoční svátky se rychle blíží a tak už od soboty 25. listopadu můžete nasát jejich atmosféru v centru města. Vše odstartuje na Masarykově náměstí, kde bude rozsvícen živý vánoční strom. Akce budou trvat až do začátku ledna. Jedna z největších akcí letošního roku, Ostravské Vánoce, startuje už v sobotu. Program začíná v 18 hodin na Masarykově náměstí v centru města rozsvícením vánočního stromu. Ten letos pochází z Beskyd z Mezivodí a jde o jedly. Tím, že byl tak vysoký, protože měřil 14 metrů a ohrožoval sousední rekreační objekt, takže by stejně museli jít ke zemi. A tím pádem jsme spojili příjemné s užitečným a může potěšit ještě na ostravských Vánocích řadu Ostravanů. Ten strom po osazení bude měřit celkem 11 metrů, je to jedle bělokora. Je to strom, který bude ozdoben asi 1,5 kilometrem světelných LED řetězů s úspornými světýlky. Bude tam stovky baněk různých velikostí. Důležité je také říct, že bude ozdoben 2D ozdobami těmi symboly ostravských Vánoc. A to je zlatá hvězdička, zlaté prasátko, letos poprvé a vlastně zlatý stromeček. Ostravské Vánoce se uskuteční na čtyřech scénách, tedy na čtyřech náměstích v centru. Hlavní scéna samozřejmě bude na Masarykově náměstí. V úterky takzvané tradiční, středy barevné, čtvrtky andělské, páteční mejdan, to znamená netradiční sbory, soboty swing a divadelka pro děti. No a neděle považujeme za takový ten vrchol, to znamená, že hvězdy Vánoc a před nimi vždycky vystoupí buď nějaké lokální kapely, anebo vlastně kapely, které jsme vybrali v rámci toho open callu. Letos bych poradila kapely 7x3, Dan Barta, Pem Rabbit, Malá Lata Life, ty jsou známy velmi, myslím si, že to tam dokáží rozproudit. A samozřejmě, co se týče zahájení, to znamená v sobotu 25.11., tam tou hvězdou bude, říká se lokální, ale samozřejmě velmi slavná kapela Buty. Ani letos nebude chybět oblíbené kluziště a klubová scéna na náměstí doktora Eduarda Beneše. Zachováváme ten model z těch uplynulých let, to znamená hlavní bruslící plocha rozšířená o ledové chodníky v přilehlém parku. Provoz zahajujeme 25.11. První bruslení bude o 9 hodin. Během dne budou 4 bruslící bloky, mezi nimi bude úprava ledu a poslední bruslení mělo být 1.1. na nový rok. Ta akce vlastně stojí stejně jako loni, jsme zhruba na 14 milionech korun nákladově. Já bych to rozdělil do tří základních položek. Statutární město Ostrava přispělo vlastně provozovateli nebo respektive pořadateli ostravských Vánoc Černé Louce neinvestiční dotaci ve výši 5,2 milionů korun, ze kterých vlastně je hrazen jakoby ten náklad toho programu. Další 4,5 milionu korun jsme přispěli společnosti Sareze na provoz vánočního kluziště. Je to příspěvek právě proto, abychom tohle kluziště mohli provozovat pro občany zdarma. A tu poslední částku, která nám do toho součtu 14 milionů chybí, zhruba 4 miliony korun si ostravské Vánoce, věřím, na sebe vydělají. Návštěvníci se mohou kromě spousty akcí těšit také na vyhlídkové kolo, které se bude točit každý den kromě Vánoc až do 1. ledna. Ostrava se stala hostitelem konference Unique Summit 2023, která má posílit podnikatelské prostředí a technologické inovace mimo tradiční centra a metropole. Záměr je propojit startupy se zástupci samospráv. Napojena na tuto aktivitu je také nová dotační výzva. Pod záštitou prezidenta republiky Petra Pavla se v Ostravě koná konference Unique Summit 2023. Akce je součástí Týdne pro digitální Česko, což je největší vzdělávací akce v oblasti digitalizace u nás. Takže nechyběl ani ministr pro místní rozvoj Ivan Bartoš, který je zároveň místopředseda vlády pro digitalizaci. Jsou to města, která se otevírají světu. Když bychom se dívali na klasické členění země, tak vždycky je zde hlavní město, pak druhé největší město, pak třetí největší město, ale moderní svět je otevřený skrze digitální technologie, proto je to právě ekosystém velkého města, univerzit, startupu, inovačního centra, který dokáže nabídnout věc, která vznikne tady v Ostravě, vlastně širokému spektru lidí na celém světě a zároveň atrahovat ty investice. A touto cestou se vydala řada velkých měst i v Evropě, protože většinou to bývá, že to hlavní město bere většinu a je to škoda, protože ty kraje mají potenciál a Moravskoslezský kraj a Ostrava z těch tří zasažených regionů útlumem těžby, odchodem průmysl, ten potenciál má a daří se jí vlastně z těchto tří regionů nejlépe. Konference si klade za cíl propojit startupy, investory a zástupce samospráv, což je pro další rozvoj klíčové.
Já jsem moc ráda, že Ostrava se stala místem pro konání Unique Summitu, protože po španělské Malaze a portugalské Braze jsme třetím evropským městem, které má tu příležitost. Ostrava se tak zapíše na mapu, na světovou mapu investic a podporu podnikání, startupů. Už teď se nám daří, protože Ostrava a celý Moravskoslezský kraj poměrně rychle roste s počtem nových startupistů a nových podnikatelů. A věřím, že tato událost celou aktivitu a celý proces urychlí. Konference se koná v prostorách City kampusu Ostravské univerzity a kromě Ostravy ji organizuje Moravskoslezské inovační centrum. Ostrava je velmi dobře situovaná, kdy okolo máte 6 milionů lidí, když vezmete celou tu slezskou aglomeraci v Polsku. A právě proto pro nás ta mezinárodní spolupráce takhle přes hranice je v podstatě jednou z možností, jak mít výhodu i proti Praze a Brnu. Do Ostravy se sjelo 18 delegací z celého světa. Pro účastníky jsou připraveny i panelové diskuse se světovými investory a startupy a také sdílení know-how díky networkingové aplikaci. Zoo Ostrava připravuje unikátní seriál o ochraně přírody. V 6 dílech seznámí diváky se záchrannými programy, které realizuje zahrada nejen ve svém areálu, ale i v různých koutech světa. Dokument nese název Na chvíli na zemi. Ostravská zoologická zahrada se ochranářským aktivitám začala intenzivně věnovat už za předchozího ředitele Petra Čolase, který náhle zemřel v roce 2020. A nyní vzniká také seriál, který programy představí veřejnosti. Česko-indonéský záchranný program Kukan vznikl proto, aby chránil ouchloně a další ohrožené druhy zvířat v jejich přirozeném prostředí. Role zoologických zahrad už dávno není o tom, nebo taková, že přinášíme prostor pro oddych a relax, to samozřejmě děláme, ale naše role už je mnohem komplexnější. Ty renomované zoologické zahrady jsou dneska nejvýznamnějšími ochranářskými institucemi, řekl bych, po celém světě. No a pochopitelně díky tomu, anebo i kvůli tomu, se snažíme působit na celém světě a snažíme se tam, kde je potřeba, pomáhat. Pro mě to bylo úplně jakoby úžasné setkání s lidma, kteří se tomu věnují jako celým svým srdcem a je to vždycky na těch projektech vidět. Mají můj nesmírný obdiv a i já sama jsem ráda, že jsem se vlastně dostala k těmto informacím, o kterých jsem moc nevěděla jako běžný občan Ostravy a jsem ráda, že teď vím, že naše zoo není jenom tím místem, kde se mohu dívat na zvířata a jít si vydechnout, ale že vlastně dělají i práci, která je nesmírně užitečná. Unikátnost seriálu spočívá mimo jiné v tom, že každý ze 6 dílů kombinuje ostravskou zoo s dalším místem na světě, kde je záchranný program realizován. Jeden je to, že se vypouští mláďata odchované v zoologické zahradě do přírody. Jeden díl je o projektu, kde zaměstnáváme bývalé pytláky a chytáme pašeráky. Další díl je o tom, jak se podílíme na ochraně celé národní rezervace. Takže my jsme spíš vybrali vždycky jako téma vlajkové zvíře toho dílu a hlavního hosta. Takže také jako hrdina, lidský hrdina, který ten projekt vede. První díl, pilotní, je teda o outloních a projektu, který já přímo řídím na Sumatře. A my se tam snažíme ukázat teda to, že existují projekty, které existují jenom nebo z drtivé části díky zoologickým zahradám a jejich podpoře. Ten projekt popíše, jak tam vzděláváme místní děti, zaměstnáváme pytláky, chytáme pašeráky a pak ta část zoologické zahradě ukáže, že my se snažíme i v zoologických zahradách dělat takzvané outloní archy, což znamená, že se snažíme motivovat zoologické zahrady, aby vytvářely i klidně v zázemí místa pro chov outloňů, aby jsme vytvořili záložní populaci outloňů v lidské péči, pro případ, že by ty naše projekty v divočině nakonec nebyly úspěšní. Divák se tak podívá nejen do zákulisí ostravské zahrady, ale také do Indonésie, na Filipíny či do Vietnamu. Dokument představuje moderní zoologické zahrady jako novodobé archy ohrožených druhů. To je pro tuto chvíli všechno. Díky za pozornost a na viděnou příště.